Vítejte u krátkých zpráv. Jmenuji se Nadežda Krásná a provedu vás s těmi nejdůležitějšími. Já ne, to nevidím. Vítejte u krátkých zpráv. Jmenuji se Nadežda Krásná a provedu vás s těmi nejkrásnějšími. Ne, nečumte, to jsou zprávy. Při převozu prasat z jednoho vepřína do druhého došlo k ozbrojenému přepadení. Řidič kamionu je stále v šoku, ale z jeho výpovědi vyplývá, že toto přepadení bylo řádně naplánováno a promyšleno. Je pravděpodobné, že komplex byl ukryt mezi převáženými prasaty. Spekuluje se o tom, že přepadení jsou zapletená původně. No, to jsou taky zapletená, ale jsou zapletená prasata z vedlejšího vepřína, odkud prasata původně pocházela. Není vyloučena účast i divokých prasat. Po ozbrojených sviní se stále pátrá. Policie pátrá. Policisté se obrátili žádost o pomoc při pátrání. Z psychiatrické léčebny Pilulka utek Ferda Mravenec, kterému bylo nařízeno ochranné léčení. Ferda Mravenec ve čtvrtek 7. dubna během pobytu pacientů na oplocené zahradě v areálu psychiatrické nemocnici. No, takže znova upravme zby. Tak. Znova. Policie pátrá. Policisté se obrátili žádostí o pomoc při pátrání. Z psychiatrické léčebny Pilulka utekl Ferda Mravenec, kterému bylo nařízeno ochranné léčení. Ferda Mravenec ve čtvrtek 7. dubna během pobytu pacientů na oplocené zahradě v areálu Tak. Špinek asi možná vezmeme jednou. Tak. Policie pátrá. Policisté se obrátili s žádostí o pomoc při pátrání. Psychiatrické léčebny Pilulka utekl Ferda Mravenec, kterému bylo nařízeno ochranné léčení. Ferda Mravenec ve čtvrtek 7. dubna během pobytu pacientů na oplocené zahradě v areálu psychiatrické léčebny. Hovno.cz Nepovedené záběry. To jsou opravdu nepovedené záběry. Nevadí, znova. Co to bylo? Nalepit něče, než jsi vejkačku, já nevím, ale. Nadežda Krásná se hlásí, protože mi to vypadává. Tak. Že to neudržím, že? Kdybych to něčím pře... Ty vole, blendamet, nebo nějaký to na ty zuby, tak si něco vymyslíme. Policie pátrá. Policisté se obrátili s žádostí o pomoc při pátrání. Z psychiatrické léčebny Pilulka utekl Ferda Mravenec, kterému bylo nařízené ochranné léčení. Ferda Mravenec ve čtvrtek 7. dubna během pobytu pacientů na oplocené zahradě v areálu psychiatrické léčebny Pilulka v doprovodu ošetřovatelů v 15:40 hodin přeskočil plot zahrady a utekl. Od té doby o sobě nepodal žádnou zprávu a policisté po něm intenzivně pátrají. Vzhledem k tomu, že by se mohl pohybovat
pohybovat po svých nohou na celém území České republiky. Něco čumíš, vole. Si myslíš, dívajka, že to je sranda dělat nebo co? No. 7 minut, vole. Ty, vole. To je taky report. Mi, mo. Tak. Policie pátrá. Policisté se obrátili s žádostí o pomoc při pátrání. Z psychiatrické léčebny Pilulka utekl Ferda Mravenec, kterému bylo nařízeno ochranné léčení. Ferda Mravenec ve čtvrtek 7. dubna během pobytu pacientů na oplocené zahradě v areálu psychiatrické nemocnice Pilulka v doprovodu ošetřovatelů v 15:40 hodin přeskočil plot zahrady a prostě zdrhnul. Od té doby o sobě nepodal žádnou zprávu a policisté po něm intenzivně pátrají. To bych chtěla taky vidět. Vzhledem k tomu, že by se mohl pohybovat na celém území České republiky, žádá policie veřejnost o spolupráci při jeho vypátrání. Takže když to viděli, tak volejte, jasný? Zároveň upozorňujeme, že má sklony k exhibici v podobě možného obnožování intimních partií. Tyto jeho sklony jsou potlačovány tlumujícími léky, které jsou mu podávány ze strany lékařů. Bohužel teď mu je nemá kdo podat. Nelze však vyloučit. No, ty boje, tu reportáž prostě nedodělám. Dejš ho znova. Ještě, že to není vysílání naživo, protože by si z toho posrala. Tak znova a ještě jednou. Tak. Policie pátrá, no. Tak znova. A dobré make-up? Dobře. Policie pátrá. Policisté se obrátili s žádostí o pomoc při pátrání. Z psychiatrické léčebny Pilulka utekl Ferda Mravenec, kterému bylo nařízené ochranné léčení. Léčení. Tak znova a pořádně. Tak. To nevidím, on si to ani tak, aby má taky číst, jo. Tak. Policie pátrá. Policie pátrá. Policisté se obrátili žádostí o pomoc při pátrání. Z psychiatrické léčebny Pilulka utekl Ferda Mravenec, kterému bylo nařízeno ochranné léčení. Ferda Mravenec ve čtvrtek 7. dubna během pobytu pacientů na oplocené zahradě v areálu psychiatrické léčebny Pilulka v doprovodu ošetřovatelů v 15:40 hodin přeskočil plot zahrady a utekl. Člověk se mu ani nediví. Od té doby o sobě nepodal žádnou zprávu a policisté po něm intenzivně pátrají. Zatím bezúspěšně. Vzhledem k tomu, že by se mohl pohybovat na celém území České republiky, žádá policie veřejnost o spolupráci při jeho vypátrání. Zároveň upozorňujeme, že má sklony k exhibici v podobě možného obnažování intimních partií. Tyto jeho sklony jsou potlačovány tlumícími léky, které jsou mu podávány ze strany lékařů. Bohužel ten mu je nemá kdo podávat. Nelze však vyloučit, že po použití alkoholických nápojů se u něj tyto sklony mohou zpět projevit. Policie nedoporučuje s Mravencem navazovat osobní kontakt a o jeho výskytu ihned informovat policisty prostřednictvím tísňové linky 158. Ze zpráv je to vše, mějte se fajn a brzy zase naschledanou. Ještě jeden, no.
Tak.